Musí vaše dítě nosit oční okluzor, tedy prostředek k zakrytí oka, který se používá při léčbě dětské šilhavosti a tupozrakosti? Pokud ano, tak nám určitě dáte za pravdu, že se svým potomkem občas doma válčíte. Zejména starší děti totiž okluzory nosit nechtějí, jenže bez nich se jim oční vada nezlepší. Na českém trhu se teď ale objevila novinka, která váš problém může vyřešit. Jde o elektronický oční okluzor. Jak funguje, zjišťovala reportérka Eliška Čeřovská. Zdravé oči mají pro vývoj vašeho dítěte zásadní význam, protože oční vady mohou způsobit zhoršení školního prospěchu, ale i omezení výběru budoucího povolání. Jedna z nejčastějších dětských očních vad je tupozrakost. To dítě nevidí tak úplně, jak si třeba rodiče představují, protože jedno dobré oko stačí na to, aby rodiče si mysleli, že dítě vidí úplně perfektně. Tupozrakost se nedá operovat ani odstranit laserem. Doposavat se léčila jen pomocí těchto očních okluzorů. Dítěti se zakrývá jedno nebo obě oči střídavě, podle toho, jak určí oční lékař. Okluzor se nosí tak dlouho, dokud se zrak dítěti nezlepší, jenže to mnohdy trvá měsíce až roky a to bývá problém. Po nalepení kožního okluzoru jsme měli kožní reakci vlastně v místě toho lepidla. Je tady nová metoda, která je založená na principu elektronických brýlí s tekutými krystaly. Tekutý krystaly jsou naprogramovaný tak, že před tím lepším vidoucím okem místo okluzoru je vlastně půl minuty zatmavené sklo, jak se ty krystaly otočí, takže vlastně přes ně není vidět, a půl minuty vlastně koukají obě oči dohromady. Jenže i když se teď možná radujete, že je to přesně to pravé pro vaše dítě, tak pozor. Mají i samozřejmě některé vedlejší účinky, to znamená, je to o tom, že třeba se tato léčba nebude hodit pro neurologicky nebo hlavně postižený pacienty, nebo vlastně hlavně pacienty s epilepsií. Nevýhodou je logicky cena. Zatímco balení 100 kusů náplastových okluzorů vyjde zhruba na 300 korun, elektronický oční okluzor vyjde na rok na 12 000. Eliška Čeřovská, Prima FTV.